V poslanecké sněmovně se dnes děly věci. Těsně před projevem prezidenta Václava Havla opustila většina poslanců jednací sál. Odešli na protest proti vystoupení šéfa republikánů Miroslava Sládka. Ten prohlásil, že prezident nerespektuje výsledky demokratických voleb. Při každé příležitosti se vměšoval do soupeření mezi politickými stranami a při každé příležitosti osočoval, ostouzel republikánskou stranu. Pane předsedo, jsem povinen vás upozornit podle jednacího řádu, že jste se dopustil urážky hlavy státu. Proto se domnívám, že by bylo velmi rozumné, abyste ve svém vystoupení zachovával zvyklosti obvyklé v této sněmovně. Vážený pane předsedo, nejsem si vědom toho, že bych se dopustil jakékoliv urážky. Na protest proti Sládkovým slovům postupně odešli všichni poslanci, kromě jeho republikánů. Ve svých lavicích dále zůstali pouze komunističtí poslanci. Poté, co Sládek domluvil, se sněmovna opět zaplnila. Pak už nic nebránilo tomu, aby prezident Havel přednesl ve sněmovně krátký projev. Vyzval v něm poslance, aby nové vládě dali důvěru. Tentokrát pro změnu své lavice opustili všichni republikáni. Prezident mimo jiné připomněl, že vyslovení důvěry vládě by odpovídalo politickým dohodám, které za jeho přítomnosti uzavřely koaliční strany se sociálními demokraty. Má-li jakákoliv opozice vůbec jako opozice působit, je nutné, aby tu nejprve existovala nějaká vláda, k níž by se pak mohl někdo jako opozice vztahovat. Premiér Klaus pak poslancům představil všechny ministry a přečetl vládní prohlášení. Mimo jiné zdůraznil, že nový kabinet chce pokračovat v rychlé společenské a ekonomické transformaci. Poslanci budou ještě o programovém prohlášení nové vlády diskutovat. Samotné hlasování o důvěře kabinetu by mohlo přijít na řadu zítra odpoledne. Kateřina Kašparová, Televize Nova.